místo mnoha tváří, tak ti vole, kde ho už uvidím. Ahoj, moc vás všechny zdraví Miky a svým YouTubeovým kanálem Miky Land Collector. Usmívám se, protože se mi zase podařilo takový krásný kousek sehnat a jak už teďko tady vám ukážu na Shipper krabici, bude to od firmy Sideshow, samozřejmě. Ano, a stále zůstávám, proto jsem to tady dneska udělal takovýhle krásně temný, protože zůstávám stále u svý linky Court of Death. Podařilo se mi sehnat jednu z dalších bist a tentokrát to bude Oglavale, Legendary Scale Beast. A je v takové vzácnější edici, než je, nebo byla k dispozici. Byla k dispozici ve 2 verzích, ale o tom si povíme, až sundám tady ten shipper. Koukneme se na krabici, rozbalím, postavím to a udělám na to takovou recenzi. Takže děkuji za pozornost a jdeme se tomu věnovat. Tak, já to takhle pěkně obědu nožem. Tak. Tohle ten zvuk mám prostě rád. Když rupe pod tíhou nože páska. Tak, super. Tady tam nalepený takovýhle rohy. A zde už je krabice. A docela jakože těžká teda. Ale buď to nemám sílu, anebo jsou prostě ty sochy fakt těžký. Tak. Rovnou natočnu s ní. Tak a je to. Tak, nyní se můžeme teda zavěnovat té krabici. No, takže co se dozvíme z krabice? Zde je výjev Oglavale. A tady vlastně vidíme to, co vám řeknu za chviličku. To znamená, tady je Oglavale, jak bude vypadat, jak ta bista vypadá. Ale oni použili úplně tu stejnou krabici právě tady na tu verzi. Neb já jsem sehnal, a to vidíte tady, takzvanou verzi grafitovou. Graffiti Edition je vzácnější verze, která byla vydána o méně kusech. A to se dozvíme, kolik kusů se dozvím za chviličku, až to vlastně rozbalím, no respektive nemusím dělat tajňáka, protože je to tady. Těch verzí je 150. Takže vlastně já budu mít tu grafitovou verzi, což znamená, že bude taková ta temnější. Nebude to tahletá. Mohli si s tím teda trošku pohrát a ty krabice na to udělali 2. Nicméně udělali jednu, nevadí, aspoň se budu moct podívat, jak vypadá ta barevná a třeba si pořídím i tu druhou, protože jsem do toho blázen. Tak jak tady vidím, tak tady je krabice trošku namáčklá. Přeprava, že jo, ale tak jako asi by se nemělo vůbec nic dít, protože počítám, že celá ta bista bude balená v polystyren boxu. Takže se toho tak nějak moc nebojím, protože se jedná o masivní kus, takže tam by se nemělo nějak nic co rozbít. Každopádně i na to, že to není teda obrovská bedna, tak první pocit z toho vyndání je, že je pěkně těžká. No, jdu do té krabice se podívat teda. Tak, tady já ještě jednou teda použiju nůž, kde já si vlastně objedu tenhle ten polystyren box. Musím říct, že teda jak měla promáčklou tu krabici, tak na tom polystyren boxu už nic promáčklýho není, takže doufám, že bista bude v pořádku, ale jak říkám, měl by to být masivní kus, takže se nebojím. Od toho tam právě ten polystyren box je. Tak, ještě chvilku strpení, já si to dělám dneska trošku napínavější, většinou tu pásku si vždycky přednaříznu, ale dneska to jedu prostě poctivě, abych si prostě ten unboxing dnešní užil, protože začínají být čím dál tím víc vzácnější, jak si říkám, Miky, nepospíchej a prostě si to rozbalování užij. Tak, ještě vteřinku, ještě tady, to dopropojím. Tak. A nyní se dostaneme k prvnímu odklopení tady toho boxu.
No nádhera. Takže zde vidíme vlastně několik zabalených částí. Hele, všechno drží, nikde žádný crash nevidím. Takže ještě sundám teda z toho igelity. Zabaleno je to teda úžasně. Tak. Takhle vlastně bude asi vypadat nějak ten roh. Teď jsem se tady lekl, že to je zlomený a je to prostě tak udělaný, takže dobrý. Tak, abych to nezdržoval sundávání těch igelitů, tak já si udělám takový kratobulinký prostřih. Tak, já jsem teda sochu teď zbavil igelitů. Tady jde vidět nějaká zřejmě maska. A informace na teda hodně těžký bystě Oglavejla ze spoda je vlastně limitace, kde vidíte, že mám 107 kus ze 150 vydaných těchto Graffiti Edition. A já teď udělám takovou jednoduchou skládačku. Jsem strašně zvědavý, jak to bude celkově vypadat, protože ty rohy jsou teda úplně úžasné, to obrovský, koukejte. A už teďko nelituju ty grafitové verze a to pozor, si to ještě pořádně neprohlížím. Protože ta grafitová verze teda vypadá úplně úžasně. Ale o tom až to postavím, což udělám přímo teď. Tak, a já mám postavenou krásnou bystu. Viděli jste, že stavba nebo seskládání té bysty bylo hodně jednoduchý, kde se vlastně nasadily jenom ty rohy, nasadila se ta magnetická čelist, ta se mi líbí teda jako fest a dodává tomu, jo, prostě úplně teď teprve dostal tu duši správnou. A co oceňuju na těch, když jsem tam cvakal ty rohy, tak ta kvalita toho provedení. Opravdu je tam kus kvalitního kovového čepu, který tam krásně zacvakne, hezky si vás navede, sedne si to tam, kde má, takže to je naprosto super. Takže mám vlastně Oglavejla v té grafitové verzi, která teda už teďko jsem rád, že jsem si tuhle cestu zvolil, byť je teda hodně vzácná, limitovaná teda nákladem 150 kusů, tak je opravdu temně nádherný. Já jsem se trošku z těch fotek bál, že to bude až moc jako temný, že ta barevnější přeci jenom mu tam svítí modrý oči a podobně. Ale podívejte se na ty oči tady. To je prostě boží, naprosto perfektní. A co jsem teď se dočetl na stránkách Sideshow, takovou zajímavost, proč vznikla vlastně grafitová verze tady toho Oglavejla, tak je to vlastně od designéra, který toho Oglavejla vymýšlel, ten charakter, nebo respektive kreslil tu bystu, a taky samozřejmě kreslil tuškou. A když to kreslil tou tuškou, tak právě chtěli zachovat takhle 150 soch, které budou vypadat
jako kdyby byly tuškou nakreslený. A myslím si, že se to sakramensky povedlo. Za prvý je neskutečně krásně všechno na ní vyskalptěný. Je to prostě masterpiece. Tohle to prostě Sideshow umí. Na těch Court of Death to prostě uměli ještě úplně neskutečně krásně. Opravdu ty sochaři zde vyvedli perfektní práci. A to vybarvení tím grafitem, tou jako, že teda imitací té tušky, tak je neskutečně perfektně udělaný. V každém tom skalptu všude je to prostě je to stříbrno, černo, prostě grafitový. To je výraz. Sakra, je to strašně dobrý. Škoda, že nevlastním ještě tu barevnou verzi, rád bych je porovnal, ale tohleto je prostě cesta, kterou jsem si vybral a myslím si, že jsem udělal velice, velice dobře. Oglavale. Popravčí ze světa Court of Death. Už jste měli tu šanci vidět premium formát, jak jsem tady rozbaloval, takže to je vlastně on. Je to ten popravčí s těma dvouma velkýma mečema. Akorát, že tohle je Vista teda. A ještě je navíc vybavený, což neměla ani ta velká socha, je vybavený takovouhle krásnou, ale magnetickou, a aby se ten grafit nepoškodil, tak je tady krásně semiš udělaný takovej. A má takovouhle jakoby masku helmu, která ho zakryje. Nicméně mu nasadí tyhle jakoby ozdoby, takže to vypadá taky dobře, ale přijdete o ten obličej. Ale celkově to potom jako vypadá tak dost jako ještě víc tajemně. A oceňuju, že to u toho je. Nicméně já ho budu mít vystavenýho zásadně takhle. Prostě ty svítící grafitové oči, to je nejvíc. Ale oceňuju Sideshow, že to k tomu prostě jako dodali, dovyrobili a je to perfektní doplněk. No, takže já si myslím, že co se týče takovýhle mojí pocitové recenze, když to rozbalím, tak by to mohlo stačit. Takže vám ještě přečtu pár technických parametrů, abych na to úplně nezapomněl, tak jsem si to samozřejmě zase tady takhle pěkně připravil, přímo ze stránek Sideshow. A výška tady té bysty je 36 cm. Šířka je potom, ale už potom úctyhodných 58, podívejte se. Jo, prostě ty rohy prostě roztáhla, je to velikánský. Hloubku má 28 cm a váží 3,2 kg. Nicméně tomu jsem furt nějak nemohl věřit. Ale já si budu muset na ty recenze pořídit asi váhu, protože já když ho takhle chytnu a chci zvednout, tak mi věřte, že opravdu je těžký. Ale asi to bude dělat to, že ho beru prostě tady od té tyčky, že jo, od té tyčky a tady je vlastně ta masa toho materiálu, která není vůbec dutá, je to prostě kus polystonu a to je opravdu těžký. A co bych vám k tomu ještě řekl? No, neřeknu vám asi to, že přejdeme na detaily, takový okomentovaný, tentokrát zase, a pak teprve rozlučka. Takže pojďte se na něj podívat zblízka se mnou. Takže když začnu takhle pěkně od základny, tak vidíte, jak je krásně zase vyskalptěná, jak tam jsou prostě ty obličeje, lebky. Jo, jde to tam vidět, prostě ty duše. V barevné verzi je tohleto modrý. Pardon. Tak, pak je vlastně taková ta tyčka, na který potom je Oglavale. A teď se koukejte na to, jak je to krásně všechno vyskalptěné. A přesto se přelejvá ta grafitová barva. Já tady doufám, že to bude na tom, jo, teďko tady to bude možná krásně vidět, jak se to prostě krásně stříbrní, jo, prostě, jak to jde do toho stříbra. Zuby, jak jsou vyskalptěný. Jo, ty oči jsou jak dvě perly prostě, jo, to je úplně parádní. No, teď vám uděláme záběr ještě taky zhora. Vidíte ty rohy, to prostě opravdu tam vnímám, jako kdyby to byly fakt parohy nějaký, jako jo. Naprosto super. A všude funguje, vidíte to, jak se přelívají ty barvy prostě z černý do stříbrný. Já třeba s tím točím, a které vidět líp. Takže co se týče detailů, je tohleto opravdu nádherná bysta. Tady máte hroch takový ulomený. Jo, takže
Toliko asi jako k detailu. Každopádně opravdu spokojenost. Vypadá moc hezky. Ještě vám ukážu takhle že i ta helma má prostě vyskalptěný detaily. Je taková jako hrubá, vidíte to? Takže jako super. Ještě mu ji takhle nasadím, abyste ho viděli zblízka s tím. Je to takový, že vlastně zakrajete tu krásu té sochy a uděláte z ní totální tajemno. Jako ta díra tam tak tady z té strany, tady z toho úhle, to bude boží. No, ale není na to mu to sundat a nechat si ho takhle pobáka. Takže tak. No, tak snad se mi povedlo udělat nějaký teda ten záběr na ty detaily. Každopádně asi už to nebudu dále natahovat a spíš se s váma rozloučím. Moc krát díky za veškerou podporu. Díky těm lidem, kteří se na tady ty moje videa koukají. Byť mě třeba navštíví poprvé nebo vícekrát, vracející se diváci a podobně. Dělá mi to velkou radost a doufám, že se mi zase podaří se někdy brzy objevit s nějakým novým videem. Takže každopádně se mi nestyďte dát vědět do komentářů na YouTube, jak se vám ta bysta líbí, co se vám na ní nelíbí, napište mi cokoliv, já strašně moc rád odpovídám a mějte se fajn. Zase někdy brzy. Čau, Miky.